Vítáte milionovej u další a nikoliv reakce. Dneska si totiž uděláme rozbor na dlouho očekávaný mixtape Izomandias, Nobody Listen a J. Eden Again. Takže, aby jsme si k tomu dali nějaký info, úvod, cokoliv. Nejdřív mi tady hoď ty kreté novinky, follow na Instagramu, subscribe, buď rád za každý support. Tak, přesuneme se na nějaký základní info. 25.2.2022, já osobně jsem čekal, že to vydá 22.2.2022, jenomže to vydal Kanye věci a Izo si to nechal na 25. 38 plus bonusový track 1, 2 tracku. Mixoval to Nobody Listen, a.k.a. Hovna z prdele. Má to dva covery, vícestránkový booklet, jsou tam featy od prostě aktuálních fresh rapperů, jako je třeba Nick Tendo, Separ, Hassan, Ado, Blako, Docatino a taky poprvý, dámy a pánové, poprvý se objevil na týhletý skvělý věci chebskej OG král PTK. Všichni o tom jako dlouho mluvili, k tomu se dostaneme. Jednak na mixtapeu najdem i hodně, ale hodně pestrou paletu originálního soundu. Vlastně na tomhle tom projektu se objevily takový různý shoutouty, který můžeš v tom vlastně slyšet. No a nebylo jich málo, rozhodně jich bylo fakt jako přehršel, až bych řekl. Objevily se tam samozřejmě členové Million Plus, ale taky Jakub Kohák, TVRNFLX, Robin Zoot, Forest Blunt, Shimi ze Slovenska, fotbalista TK27, slovenský král rap scény Separ, Casanova Bulhár, Luka Brasi, Tony, Velký Jakub, Smek, který má teď taky extrémní hype, Tusin, Docatino, Andreas Gold, já tady budu povídat do zejtra ty jména, respektive se tam objevil i hlas Luizy, v neposlední řadě i Phobia Kid, no a taky teďko už velmi známý Kellyn. Je to první Izův projekt letošního roku. Myslím si, že můžeme samozřejmě čekat další projekty. Možná se dočkáme dokonce i Izomandias 2. V tracku Dunk Goal má bar, že vlastně další tři projekty jsou za rohem. To jsi určitě slyšel tu část. A teďkon se společně přesuneme konečně k první části a to je Warside. My se tak nějak společně teďkon probereme celým tím mixtapem, nebudu ti tady reagovat na každou songu, to si můžeš pustit sám, je toho fakt rachot a je to skvělý, ale tak nějak se prokoušeme skrz mý názory celým tím mixtapem a něco si zkusíme i vyzdvihnout, jak jen to půjde. První část je vlastně z 10 tracků. Tak, začneme od jedničky, track nedomestikovatelný. Mohl jsem vzít hypotéku nebo koupit byt, nebo tu. Mohl jsem mít holku, mohl jsem mít děti, mohl jsem mít klid, mohl jsem žít jako každý jiný, mohl jsem žít jako ty. Produkoval Harp, tam vidíme, že teď ta spolupráce mezi Izem a Harpem fakt jako šlape už od vlastně tracku 1-2. Shoutoval to na začátku Jakub Kohák. Jak to tam dává? Chvilka zamyšlení. Rovnováha a pokora. Nobody s Izem jsou Gomora. A vlastně tenhle ten track je mix od Zootovýho tracku Till I Die, což doufám, že si poznal. Další track No Problemo produkoval Docatino. Pro mě neexistuje nic, co by nešlo. Hey, no problemo, není problemo. Cena dole moliské, roko calero. To trošku jako ego trip, jinak se tam objevuje Luka Brasi. Dalším trackem je Heliport, za mě další z tracků, který jsou fire, produkoval Docatino. Nezaprodat se a vydělat dost. Dělat cash, sport, Lambo, Heliport, kam kolik kam přijdem, tam mohu říkat, že hoří strom. Jinak se jedná o remix featu na track Tort z alba Ziomalsky, vlastně to je mixtape od Japsona. Vlastně ten text je o tom, že Izo bere dělání keše jako sport a Hasan tam dává voiceover na konci. Fakt jako zajímavý track a mně se hodně líbí ten beat. Pak tady máme společný track, kde se objevuje skoro celý Million Plus. Nemůžu zastavit, nejde mi spát. Čup
Mají tam feed fakt všichni skoro, kromě Zuta bych řekl. Bude to asi poslední věc, kde se objevuje i Karlo, protože bohužel nám zavřeli Karla. Free Karlo, doufám, že ho pustěj. A je to karanténa. Feed Karlo, Nick ten do Koky, Jixon, Kamil Hoffman a Hasan. Produkoval to Desolate a je k tomu dokonce i klip tady na YouTube. Pak tady mám věc, kterou mi hodně lidí říkalo, že je to jedna z těch top věcí a to je fakt Forbes. Za mě se mi to tolik nelíbí, ale určitě na tom jsou nějaký body, protože tam vlastně featuje Nintendo, produkoval to Kansik, který dělal jednak remix Nezměníš. Je to track, který je vázaný na to, jak Forbes změnil články a tam právě se vyklubal takový beef mezi Forbesem a Izem. Ono to bylo vlastně tak, že vydali číslo bez Izova schválení celý ten článek a následná arogance a drzost ze strany Forbesu, pak vlastně redaktor mu napsal, že mu doživotní ban ten Izo na Forbesu, no. Ale teďko vidíme, že s tímhle novým mixtapem se objevuje na přebalu Esquire. Dalším trackem tady je 300, za mě další track, který má něco do sebe a fakt ho poslouchám a baví mě. Nemám k němu žádný zajímavý info, featuje tam Nick Tendo a Hasan. Produkoval to Jerry Lee a Berez Bakes. Doufám, že to aspoň dobře čtu. Tady v tomhle tracku je prostě taková ta část, která tě úplně chytne za prdel, zatočí s tebou a kvůli tomu to prostě posloucháš furt dokola. A ta část je Hasta la vista zelený Benz, to mě strašně baví. Tak, rázem se dostáváme k další věci. Věcička, kde se objevuje chebský dominátor PTK a to je track Tuš, který uvařil deky. Všude kolem dým a popel černý jako tuš. Já, palíme ten čitvor malá, palíme to každý den je se mnou. Vždycky je pod mýma rukama, píčo, tak nabíj mi ten smoke. Track Tuš byl vlastně líkovaný od Iza už někdy v roce 2019. První spolupráce PTK a Iza je vlastně teď. Izo na streamu to tvrdil, že mu Patrik napsal, už cca asi 2 roky zpátky a Izo mu odepsal, že až bude správná chvíle, tak prostě daj session. Po 2letém čekání jsme se toho dočkali a máme tady track Tuš. Strašně kontroverzní je další věc a to je HND, neboli Holky na drogách. Verze 69, featuje Nintendo a Jixon, produkuje deky. Dej si tady máš, neboj se kotitě, jsem tak gaj, že nemůžu ani ubálit. Na začátku můžeme slyšet jednak Bulhara, jak říká Damn son, kde jsi to našel? Taková legendární hláška, kterou už má snad každý, kdo to poslouchá v uších. Jinak odkazuje tím na legendární voice tag od Shadowhaze, který vlastně nahrál fakt hodně voice tagů pro tvůrce mixtapeů. Úžasný jsou tam za mě Jixonovy vokály a v textu se odkazuje na starší track Gouch Lock. Ale k tomuhle samo tracku, určitě jste si toho všimli, jestli máte sociální síť TikTok, závislárnu největší na světě. Tenhle sound se tam hodně objevuje. Tohle je ta část, kterou všichni na tom TikToku disovali. Dávali k tomu různý příspěvky, že nechápu, jak mohli poslouchat Iza. Je to trošku kontroverznější, ale je to chytlavý, udělalo to Homebook. A podle mě to splnilo svůj účel. Tak, dál se dostáváme k tracku Bum Bum Pow. Produkoval Kebu. Jsem fresh, jsem fly. Kotě ukaž mi tu prdel, udělali si Bum Bum Pow. Bum Bum Pow. A teď prdeli na hoju hlavu down. Zajímavý beat, tenhle ten sound jsme u Iza prostě ještě neslyšeli, je to zase něco jiného. Jinak je to remix tracku Bounce, vlastně kde Izo hází featovačku Kalinovi. Poslední věc právě tady z týhletý Warside je Nerozumím tvá řeč. Featuje Separ a produkce jak jinak než Harp on the Beat. Nebude fotka, nebude track, nejdu na čáru, nejdu na beat, nebo mi dick píča. Čo o tom na pete, čo o tom na pete, čo o tom na pete, čo o tom na pete. Je to remix
featu ze Separovýho alba, vlastně album OG, určitě si taky pamatuješ, legendární album. Izo tam hází featovačku. Za mě je to jedna z nejzajímavějších věcí, co se jakoby zvuku a mixtapeu týče. Jo, neříkám, že se mi to top líbí, ale jednak je to určitě zajímavý. Tím se přesouváme na Chromsight a dostáváme se asi k mému nejoblíbenějšímu tracku z celého alba, když nepočítám 1-2, a to je Koleso. Produkoval to Deky. Radši mám hady na hlavě než kolem mě, tvůj rap jako když se kopneš do holeně, hraju game jako na ruletě, tráva zelená jak cuketa, můj dick je velký jak bageta. V tomhle tom tracku vlastně on disuje svoji ex, tvrdí, že koule jakoby není ketamin a že má jako kvalitní kokain. A ne žádný shit, po kterým se ti prostě podráždí sliznice v nose, budeš smrkat, jak když máš rýmu. Tak hned na to navazuje track Sipej Sipej. Za mě další track, který je oblíbený z mojí strany, z tohohle, z toho mixtapeu. Izo je vario, Izo je mladý sicario. Do roka na ruce patek ne Casio. Ganja marihuana, oči červený jak Mario. Produkoval jenom Nobody Listen, líkuje tam vlastně, že bude Izomandias 2. Přímo ten bard, co se tam objevuje, tak je Izomandias 2 brzy zpátky na svou planetu. Jedná se o mix tracku Carlo a Phobia Kid Figaro. Jednak je tam shoutout v ruštině od Viktora Šína, čeho jsem si všiml až fakt pozdě. Je mi trapně. Hned na to se dostaneme k tracku Lila, který produkoval Kylie Junior. A je to vlastně část featu z Dekyho alba, přímo z tracku Godhem a Deems. Řekám to správně, myslím. Uvaga, uvaga, polsky dávej si pozor. A vlastně Lila je odkaz na postavu s Futurami. Tak, pak tu máme Hlad. Fito je Nintendo a Koki, produkuje Deky. To nikdy nepřestaneme makat. Break a break, dělám to, co jsem před rokem řekl. Neseru si do huby, nedělám nic na sílu, to, co řeknu, platí ok. Za mě osobně nejlepší track, úžasný feety a od Nika a Kokiho. Já jsem řekl, že nejlepší, možná to je názor mýho střihače. Ale já ho tolik neposlouchám jako ty ostatní. Co se týče ještě tracku Nerozumínám. Nerozumínám, nerozumí mi, co chci říct, ne. Nezaprodat se a vydělat cash, more žádný klíc, ne. Snažím se to říkat jasně, už ani nevím, jak víc, ne. Tam se trošku ještě pozastavím k tomuhle samou tracku. Tak na konci, a nejen tohohle toho tracku, ale i dalších, je Jakub Kohák a dává tam hej, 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 tohle je JK Ten. JK Ten je jeho číslo na fotbale, i na Instagramu se jmenuje Jakub Kohák 10 a jednak je narozený 10. října a nejspíš to je i Jakuba šťastný číslo. Takže shoutout další Jakub, několik Jakubů tady na tom mixtapeu se objevilo, Smek Jakub, Izo Jakub, Nobody Jakub, ty vole, Jakub Kohák, Jakubu jak nasráno, takže to jen tak ke Kuboj Kohákovi. Já jsem byl docela udivený, že se tam objevil. A jednak poprvé jsme mohli i za, teda respektive i za s Kohim vidět na křtu alba Prozium. Tam se objevili spolu. Pak tady máme až budu mrtvej, Only for Stoners. Produkoval to Sen. Cílim bars jak drako, kluky, mama si porodila draka. Jeden taky z nejlepších tracků, střílí tam bars jak Draco, je slang, výraz pro AK-47, Draco je prostě takovej nickname pro to. Strašně pohodový vibe tam je, až Izo umře, máme ty čupky nechat plavat, vylít flašku na zem a vystřelit do vzduchu z kalacha, no. Tak, pak jsem ti vybral tady Still Trill, za mě další pohodovka. Život tě naučí, život a lekce je jenom na tobě, jestli to přijmeš. První milion dan, pak pět další dan, a novej band za dva chainy a bass down. Super věc, asi podle mě nejvíc, ale jako nejvíc člověj track z celého alba. To produkuje Deky. Je to vlastně remix featu Rich Porter, kde vlastně Izo featuje
na britském beatu a na, u britského rapera. A Bolt i Lifefall, takže další dva tracky, co jsou smáčknutý do sebe. Izo tam vlastně popisuje, že celý život sněl jenom o tom, že mu hudba prostě bude dělat lové a sen se mu splnil prostě. A jako já si myslím, že to je sen mnoha lidí dělat takovýhle keše z hudby. Jinak tam má Beast Mode, Pablo Mood, odkaz na Pablo Escobara samozřejmě. Johnny Depp, Bow, v Česku Kokain. Film, kde právě Johnny Depp hraje hlavní roli, takže další odkaz na film. Jeden z dalších úplně úžasných tracků, hudebně za mě asi taky ty vole jeden z nejlepších, 2A1-330-804, produkoval Harp on the Beat. 2A1-330-804, nejsem píčo Mike Jones, ale na mým krku Ice Age, na zápěstí Ice Age, na sobě mám White Teeth. Remix featu z tracku prostě Projekt Pad od Smeka, yes, od Smeka to je, a vlastně už název odkazuje na rapera Mikea Jonesa, který v textu skladby Black Dan zmínil svoje tehdejší telefonní číslo. To telefonní číslo obdrželo 25 000 pokusů o hovor za den, což je neskutečný, jo? Takže si to představ. V textu jednoho tracku, který se jmenuje Back then zmínil svoje tehdejší telefonní číslo, který kdysi měl. No a ty lidi to slyšeli a hned prostě každý den 25 000 pokusů o tenhle ten hovor. Crazy, to mě hodně jako zajímavost. V neposlední řadě, Ztracený v budoucnosti, produkoval Decky Beats, Nobody Listen spolu dohromady. Ztratil jsem se v budoucnosti, hledám cestu nazpět. Tolik vzpomínek, že mi to přijde, jako kdybych prožil 4 životy. Je to vlastně poslední track mixtapeu, jedná se o remix featu na tracku Zpátky v čase z alba Pouzar od Robina Zuta. A na původním tracku spolupracoval dokonce i Kalin s Hasanem, jestli se nepletu. No a tím se dostáváme ke konci a to je můj milovaný a jedinečný track 1, 2, mic check. Harp on the Beat. Kolem mě lidi, co nemluví, konaj. Můj tě pleta, z huby jde oheň. Německý whip a kola se točej. Tráva tě purple, barva jak kodej. Vydělej cash, jen nezaprodej. Tak celý ten klip má asi 3 minuty. A Izo v něm vlastně odkazuje na jeho nový Brabus Monoblock M kola. Což vlastně jeden takový set disků stojí v přepočtu asi 250 000 korun. Jestli se dobře chápem, tak Mercedes za 1,2 jako 1,2 milionu a kolem jsou za 2,5 jako 250 tisíc. Je tam spoustu odkazů na filmovou sérii Matrix, určitě dobře znáš Matrix se zbraječkama. Pokud jde o beef, tak Izo jen Kobe, tak vlastně jestli nevíš, co je Kobe, tak Kobe je jeden z nejkvalitnějších a nejdražších druhů jakoby hovězího masa. A je tam prostě mrda dalších referencí. Tak, tím jsme se nějakým způsobem prokousali celým mixtapem. Bylo to náročný. Za mě nejoblíbenější track asi 1-2. Celkově bych řekl, že ty krása oproti minulýmu mixtapu, J1, se mi to líbí fakt asi o něco víc, ale musím říct, že oproti tamtomu nemám tolik naposlouchaný ty tracky, které jsou tady zmixovaný. Jinak si mohl všimnout určitě i mý hoodie, protože Milion Plus supportovali Ukrajinu, že veškerá tržba šla na army ukrajinskou. I za to dokonce i nahazoval nějaký můj vstup z ráda na svý storyčko. Tak já jim chci poděkovat klukům, že umějí takhle skvěle supportovat. A jim děkuju za Mikču. Doufajme, že se máme na co dalšího těšit. Prostě a jednoduše Izomandias, dokonalá práce. Dokonalá práce. Nobody listen, dokonalá práce. Fakt, na tomhle se hodně vyhráli. Dlouho očekávaná věc, hodně prestižní a myslím si, že na shows to bude velký bordel, ale jako obrovský bordel, se na to těším. Děkuji ti, jestli shlídnul celý rozbor tadyhle z toho mixtapeu. Bylo to vyčerpávající. Hoď mi tady subscribeback, follow na Instagramu a různý píčoviny. No a vidíme se snad u další jednak reakce a možná i dalšího rozboru a do komentáře mi napiš tvůj oblíbený track z celého mixtapeu. Vidíme se soon.